Ahoj, mé jméno je Andrea a vítám tě u meditace a aktivace portálu 7.7. Každý rok se mezi Zemí a hvězdou Sirius aktivuje posvátná brána energie, která přináší zvýšené vibrace a duchovní pokroky. Tato vysokofrekvenční energie přináší vysoce účinný čas na Zemi, kdy můžeme otevřít a posouvat své vědomí. Také přijímat poselství od božství a nalézt novou svobodu v sobě a ve svých životech. Proto pojďme společně vkročit do této energie a aktivujme v sobě další stupeň božství na naší cestě. Než se odevzdáme této energii, pojďme začít krátkým dýchacím cvičením. Pohodlně se usaď tak, abys byla v příjmené poloze a hlava ti směřovala vzhůru. Nohy můžeš mít spojené se zemí a nebo sedět v tureckém sedu. Zkrátka, jak ti to je pohodlné. Nyní zavři oči. Nádech a výdech. Soustřeď se na svůj hrudník a dech. Nádech a výdech. Nádech a výdech. Cítíš, jak se tvé tělo pomalu uvolňuje. Nádech a výdech. Hluboký nádech a výdech. S každým výdechem propouštíš všechny myšlenky tohoto dne. A s každým nádechem cítíš pocit blaženosti a uvolnění. Nádech a výdech. Pokračuj v tomto krásném dýchacím cyklu. Navnímej si své celé tělo. A pokud ucítíš někde tlak či stres, s hlubokým nádechem a výdechem ho propusť. Nádech a výdech. Tvé ruce a ramena jsou uvolněná. Nádech a výdech. Tvé břicho a pánev jsou uvolněné. Nádech a výdech. Tvé nohy, stehna i chodidla jsou zcela uvolněná. Nádech a výdech. Tvá hlava pustila všechny myšlenky. Tvá brada, líce a krk jsou zcela uvolněné. Nádech a výdech. Nyní se tvé tělo nachází v harmonii a krásném stavu relaxace. A nyní v
tomto krásném, uvolněném stavu použijeme jednoduchou modlitbu, abychom povolali vyšší moudrost božských průvodců a tvého vyššího já, která sídlí v každé buňce tvého bytí. Hluboký nádech a výdech. Opakuj po mně tyto slova tvým vnitřním hlasem. Nyní volám své duchovní průvodce, kteří mě bezpodmínečně milují. Volám vás do tohoto časoprostoru, abyste tu byli se mnou. Obklopte mě ve svém božském světle a ochraně. Nyní povolávám své vyšší já. Volám božské nebeské dimenze s absolutní láskou. Žádám, aby mi byla zjevena božská moudrost a vedení těchto říší. Žádám, abych byla čistým a otevřeným kanálem, který je bez jakéhokoliv zkreslení mého ega. Žádám o informace, které budou proudit skrze mě. Ať ke mně přijdou způsobem, který je mi jasný a srozumitelný. Děkuji, miluji a tak to je. Nyní naslouchej.
průvodci tě nyní vyzývají, aby si vzala vysokofrekvenční energii, která ti pomůže v následujících dnech pozdvihnout tvou energii. Díky portálu 7.7 máš k dispozici silnou energii vzestupu. Tvůj průvodce vytváří fialový vír nad tvou hlavou. Zaměř se na toto fialové světlo nad tvou korunní čakrou. Fialová barva je velmi léčivá. Znamená spiritualitu, představuje vědomé prohlédnutí iluzí reality a spojení se skutečným poznáním nadvědomí. Fialové světlo je silnější a silnější a nyní ho ukotvíme do tvého těla. Připrav se. Nyní budeme pracovat s tvýma rukama. Oči měj stále zavřené. Zdvihni své ruce nahoru nad hlavu a potáhni si toto světlo do oblasti svého srdce. Pohybuj rukama, jak je ti to přirozené. Udržuj si myšlenku fialového světla a stále ho potahuj do svého srdce. Cítíš teplo, můžeš cítit i vibrace chvění, vděčnosti a lásky. Naber si tolik léčivého světla, kolik jen potřebuješ. Dýchej. Fialové světlo se pomalu uzavírá a ty cítíš pocity naplnění a bezpodmínečné lásky. Nádech a výdech. Nyní se rozluč se svými průvodci a božským vedením. Pomalu se společně začneme vracet zpátky do tvého těla. Tvé tělo je naplněno aktivační energií a v následujících dnech pocítíš výrazný posun. Nyní zaměř svou pozornost na nohy a ruce. Začni s nimi hýbat. Protáhni se. 3, 2, 1. Otevři oči.